Tak ahoj, jsme tady u druhého dílu s Lukášem Averlantem. Tenhle bychom dali trošku víc technicky, chtěli bychom si povídat o Kafce, Samze a Druidovi. Co vás používá a co vás používáte? Taky o tom, co vlastně vůbec děláte. A tím bych začal, protože to asi není jenom tak, že člověk se pustí do takovýchto technologií. Tak co vlastně v tom internet billboardu, co vás k tomu teda přimělo? Takže co vlastně děláme? My máme teda víc produktů, aby to samozřejmě nebylo jednoduché. Můj základní produkt je nějaký systém na správu reklamních kampaní, tomu teda říkáme server. Takže typicky je nějaká stránka, která má jako velkou návštěvnost, vlastně mezi naše zákazníky patří iDnes.cz, takže jsi třeba iDnes. No a takhle máš nějaké vlastní kampaně, seženeš si vlastní kampaně a chceš, aby běželi na tom iDnesu. Jo, typicky tam chceš ještě nastavit nějaké další parametry, jako no, chci, ať to vidí jenom chlapi, chci, ať je to jenom na této sekci, chci, ať to uživatel vidí, nebo ať to je stejný uživatel nevidí častěji než jednou za hodinu a tady takovéhle věci. Ale na to, abys tohleto byl schopný udělat, tak už potřebuješ nějaký software a to je to, co děláme my. Takže my máme tady nějaký takový server, který přesně tady tohleto umí. Je to nějaká administrace, v tom starém serveru strašně složitá administrace, když si můžeš naklikat úplně všechno, že chceš si být na Android 3.1, 1, něco, cokoliv. Všechno takového tam můžeš naklikat. Potom samozřejmě k tomu patří i statistiky, takže to je jako iDnes, si zase vidět, no tak tady to na ten banner, jako jsem měl zobrazit, se zobrazilo milionkrát. Stejně tak tam můžeš jako vlastně i pravidla zadat, že ta reklama, ten banner se má zobrazit právě jenom třeba milionkrát, potom už jako ne. A my jsme vlastně ti, co tady tohleto musí ohlídat. Mm-hmm. To je vlastně jedna část. Druhá část systému, to je ta online aukce reklam. Ono to nějak je spojené dohromady. Online aukce reklam, to je taková šílenost, že když jako uživatel teda přijde na iDnes.cz třeba, kde oni mají zapnutou online akci, tak jde požadavek na nás, že máme teda zobrazit tomuhle uživateli reklamu, typicky nějakou banerovou reklamu. No a my teda, když je to ta online akce, tak ta reklama ani typicky není u nás, nebo může být. A my se teď přeptáme, říká se jim DSPčka, myslím domain, něco, já zkrátku neznám. Pošleme prostě tady tenhle ten požadavek, pošleme nějakým ještě externím firmám, v podstatě nějakým externím službám a řekneme jim, hele, tady nějaký Franta, co si, který má takovýhle prohlížeč a připojil se z Opavy, bych chtěl tady nějakou reklamu na iDnes. No, tohle to prostě pošleme zase ještě 10 nějakým různým teda službám, oni se nějak zpracují a odpoví nám typicky teda, buď to nechtějí, anebo nám pošlou to, co tam teda chtějí zobrazit a nabídku ceny. No my to teda, my na to počkáme nějaký daný čas a potom vyhodnotíme buď 100 nebo 100 nebo 200 milisekund, na to my čekáme. Z tohoto teda vybereme tu cenu u toho, kdo nabídl nejvíc. A ještě myslím, že se bere druhá nejvyšší cena dokonce, takže jako když tam... Možná první. Já nevím. Já jsem se potom nikdy nepíděl, ale je tam... Nejlepší, že to je to nejdražší, ne? Ne, my jako vezmeme toho, kdo nabídl nejvíc, ale nauštujeme mu jenom tu druhou nejvyšší cenu. Jo takhle, tak to jo. Jo, a nevím, jaká je zatím už moc myšlenka, ale nějak tak to funguje. A tuhle tu reklamu, to teda kdo nabídl nejvíc, tak tu tam případně dáme. No a kolik teda jako trvá na tom iDnesu, než se ta reklama zobrazí? Tam je to nějaký jakoby další? Kolik máte vy to okno, abyste vrátili tu reklamu? Typicky. Já myslím, že tam není žádné okno, že to nikdo jako neostříhne, že ten iDnes to jako neostříhne. Takže to vracíte. Jako jsi říkal, že vlastně těm ostatním systémům dáváte kolik? 100 milisekund, tak když nestihnou odpovědět, tak s nimi nepočítáte. Jo, my jako počkáme na tu odpověď a zaznamenáme si, že nám teda přišla tato nabídka. Ale už s ním v podstatě nepočítáme, už jsme mezi tím odpověděli, už jsme nějakou reklamu, jsme vrátili nějakou jinou reklamu. My na to čekáme třeba i proto, že třeba by se mohlo stát, že tam je nějaké DSP, které jako je sice pomalé, že odpovídá v průměru za 102 milisekund, ale jako nabízí velké ceny. Jo, tak pak bychom třeba ten timeout ze 100 milisekund jako posunuli na 105 jako a viděli bychom všichni víc peněz. Jako. Jo. Jo, takže taková nějaká zatím je myšlenka. No a my na to teda vlastně čekáme, teda myslím, že 100 nebo 200 milisekund, my čekáme na ty odpovědi, takže čas, než se to dostane, ale většina je z nich teda rychlejší. No, oni řeší stejný problém jako vy, takže se snaží rychle. Ano, takže většina z nich odpovídá třeba v průměru za nějakých 20 milisekund, je to u nás. To jsou dobrý časy. To jsou časy pingů letkdy. Já si taky myslím, že už to mají zakešováno v rámce, jenom rychle vyberou, pár filtrů vyberou a vrátím.
Ale jsou tam nějaké pomalejší, dokonce Google byl občas nějaký pomalý. Který jsou třeba kolem těch 100 milisekund, co občas nahlezou. Myslím, že tam u toho Google bude, když to jde do Jiska, tam je taky nějaký 15 milisekund v těch výkonných serverech. Jakoby vlád na té páteře, kolik je do Jiska ping? Do Frankfurtu je to nějakých 8 milisekund, nebo něco takového, nebo 25 milisekund. Co jako, je to myslím o 8 milisekund horší, než když třeba jdem do seznamu, po nějakých jako ze serveru třeba, tak je to jakoby do Frankfurtu, takže do Jirska to bude. No, to je v podstatě, ta online aukce, ta se teď v těch reklamách asi prosazuje víc, ne? Že to je takový ten modernější způsob. A to asi spíš myslíš AdWords, nebo? Ne, vůbec ta online... Je to je RTBčko, teda, Real Time Bidding. Nevím, o čem se bavíme. U nás to jako, myslím, že nejsem si jistý, co do těch příjmů, to zase ví obchodní, ale co já vím, tak jako to RTBčko u nás jako postupně roste, ale ještě nevytlačilo se ten starý server. Jo. Pořád ještě vydělal slušné peníze, možná, že i větší. Tak ono, to hodně firmy dělají to, že můžou si seženou tu reklamu sami od toho klienta a prostě točit svoji reklamu. Právě. A tam většinou bývají ty ceny někde úplně jinde, než nějaký obecný reklamní systémy, kde prostě je to jedno. No. Typicky prostě u nás, kdyby dal někdo reklamu, což my tam nemáme, tak kdyby tam prostě tak může jako hodně směrovou na tu cílovou skupinu mnohem jakoby uší. Jo. A tím pádem mnohem funkčnější a v tu chvíli v podstatě může být za úplně jiný peníze. Takže já si myslím, že ty reklamní servery Internet Info i dnes, oni dělají hodně tu konkrétní reklamu na konkrétní zacílení, že tam prostě ty příjmy budou pořád hodně velký, myslím. No, tak ať se dostaneme k té kavce. Teď je, vlastně tam jde asi o ty velký objemy, jsem si z toho dovodil, že ve chvíli, kdy jsou tam velký objemy dat, tak už se to jako ty standardní řešení už na to nestačí. Kolik vlastně těch dat vy tam řešíte, kolik máte requestů za sekundu a nárůst dat denní nebo nějaký takovýhle čísla, jestli můžeš hodit? No my teď jsme se celé tady ten stack jsme začali řešit před 2 lety, když jsme vytvářeli nový produkt, vlastně vytvářeli jsme čistě video server, takže to je ten teda, kde zároveň video reklamu, takže my teď tohle to máme jenom pro video reklamu a tam ten traffic ještě není velký. My teď začínáme dělat display server, to znamená klasické obrazkové banery a tam to poroste jako řádově víc, takže teď ten traffic tam není třeba úplně velký, ve špičkách je to třeba nějakých 4000 requestů za sekundu. To byla taková velký trafik. A ten starý server teda ten má víc, ale tam zase neteče kavku. Ten starý server to je psáně v C-čku a to... A kolik má? Kolik má čeho? Requestů za vteřinu. Ten má víc. Špičky jako. Ten má... I to kdy byla největší špička vlastně. Ne. Když zemřela Iveta Bartošová teda. To bylo jako... To fakt? To nám to jako zhodilo servery, jako, kromě toho, že spadla tohle, tak nám to zhodilo servery. Tak oni všichni refreshovali Blesk, ne? No, všichni prostě šli na ten internet, že jo, na tyhle stránky, kde máme ten web, kde máme ten systém. Takže na nás potom šlo daleko víc requestů a kolik bylo, to nevím. To je ale ani odhad, jako jestli bylo 100 000 za vteřinu, to asi ne, 5 000, 10, tak když... Ale myslím, že nějaké průměry tam teď jsou na tom starém kolem nějakých 10 000. Průměr? No, celodenní. 10 000 za sekundu. Ne, ne, celodenní průměr je to, 10 000. Ještě to nevím. Ale to systém, na kterého moc nevidím, protože to opravdu takový ti staří budové, kteří tam jsou 10 let, takže tam tím se nejsem. Jsou takový ty staří budové, které nemůžete vyhodit, protože jsou jediný, kdo tomu rozumí. No, máme tam takové, no. Že jako fakt ten starý server je psaný nějakém C-čku, kdo se v tom chce hrábat, jako, no, jenom ti, co to psali. C-čku je dobrý jazyk. Tak no. Vydělává nám to tak asi. A teď teda, kdo vůbec si vzpomněl, že by se to mělo řešit teda tou kavkou Samsou a druhý den, to je taková trojice, která, to je myslím od LinkedIn, ne všecko, jako tahle kombinace? Nebo? Všechno ne, vlastně Kafka a Samsa je od LinkedInu. Ale jsou takové Apache Foundation. Mhm, jsou, no. A Druid. Druhý teda není, myslím, Apache Foundation. No, Projď ne, ale Kafka a... Jo, oni byli v tom Apache inkubátoru. My jsme to samozřejmě minimálně používali ještě, když to bylo v tom Apache inkubátoru. A Druid vytvořila nějaká firma, nebo co to je, Metamarkets. A ona, co jsem z toho pochopil, takže tak to je taky nějaká reklamní agentura, která řeší v podstatě stejné problémy jako my. Mm-hmm. Což byl jeden z důvodů, proč jsme to nakonec použili. To bylo všité na míru toho, co my děláme. No a teď, když nebudu o tom vědět vůbec nic, co jako tyhle tři jména znamenají, co každá ta komponenta dělá, nebo co má na starosti, to zapadá do sebe.
No vlastně naše úplně nějaké první řešení v tom novém videovém serveru a vlastně asi v tom starém, jako když nastala imprese, tak prostě třeba, když takhle řešíme ten video server, tak se přehrává video a ten player nám prostě posílá normální HTTP požadavky, že nastala imprese, to znamená, že se začalo přehrávat video, že ten uživatel viděl čtvrtinu, polovinu, tři čtvrtě, celé video, tak vždycky nám přijde normální request. No a my jsme to jako zpracovali, přijali jsme to a tuhle informaci jsme prostě jenom zapsali do souboru. No, měli jsme tam nějaký stream writer, se to nějak tak jmenovalo, a on to prostě jenom appendoval do souboru a byla tam nějaká jednoduchá logika, že třeba pro každou minutu nebo pro každou hodinu, podle toho, jak se to nastavilo, vytvořil nový soubor. A vedle toho zase byla nějaká aplikace jednoduchá napsaná, která ty soubory četla. To byla vlastně nějaká naše primitivní implementace toho, jak řešit tady ten problém, a vlastně to používáme dodnes, ale už jenom ty zápisy. No a Kafka vlastně dělá něco dost podobného, akorát zásadně lepším způsobem a v distribuovaném světě. Takže se neztratí data, když lehne server. Tak hlavně. No podle toho, jak lehne moc, no. A kolik jich lehne. Když se lehne jenom drobet. No, tak nějak. Jo, takže Kafka, to je nějaká messaging UI a zkrátka je to nějaká aplikace, která umožňuje přenášet data z jednoho místa na druhého, poměrně typicky. To je jako publish, subscribe? Ano. Jo, jedna část prostě to, co se tam jmenuje producer, ta zapisuje data do Kafky. Tam v Kafce se teda vytvoříš něco, co mu se říká topic, český téma, kanál, my tomu říkáme kanály spíš. I když ten překlad teda není správný, anebo topiky. Jo, takže třeba vytvoříš topic imprese. A tam rveš jenom imprese. Ten topic se potom ještě dělí na partitiony. A vlastně kolik máš partitionů, na tolika různých serverech to potom může běžet. Jo, ta Kafka je samozřejmě teda distribuovaná, jinak bychom ji nepoužívali. Takže my teď máme nějakých, pro každý topic máme 24 partitionů. Což potom znamená, že můžeme mít 24 různých serverů, na kterých běží ta Kafka. Máte 24? Máme dva. Vlastně ta Kafka je dost rychlá. Stačí, no. Stačí, jako no. A vlastně máme dva asi kvůli replikaci, no hlavně kvůli replikaci, jinak tím pádem, kdybychom měli vypnutou replikaci, tak nám vlastně stačí jedna, ono je to fakt jako rychle. Takže kdybychom chtěli, můžeme mít 24. Já můžu nám ta data protékat na 24 různých serverech. Jo, ta Kafka se stará vlastně o ten partitioning nějakých zpráv a zároveň se stará i o replikace, jo, což my jsme vlastně v tom starém řešení nic takového jsme neměli. Jo, takže potom jsi schopný tam zadat, že tenhle ten topic má mít nastavenou replikaci 2, 3, jak chceš. A Kafka se stará, sama se stará o to, že když ty tam pošleš nějakou zprávu, tak ona ještě zreplikuje nějaký jiný server. Takže máme typicky nastavenou replikaci na 2, takže každou zprávu, kterou do té Kafky pošleme, tak je někde replikovaná. Jo, takže když vypadne jedna Kafka, běží to někde, běží to na té druhé, takže máme dvě. A ty jsi říkal, že to je v podstatě queue, tak kdybys to porovnal třeba s tím zero MQ, ten hlavní rozdíl je právě v té distribuovanosti, nebo to má ještě nějaký další specifika? Distribuovat to bude asi stejně, jak v tom zero MQ. Já o zero MQ moc nevím, takže se ptám. My používáme jenom na to distribuování těch eventů, ale tam moc neřešíme ten distribuovaný svět, jako že bychom jako polovinu posílali někde a polovinu jinde, ale mělo by to jít nakonfigurovat. Já jsem... Ty jsi říkal, že to zero MQ používáte na ty doménové data, jako je změna kampaně, a Kafku teda používáte na ty jednotlivé pohledy. Nakouknu se na reklamu. Jo, v podstatě na těch, jako to dělení a hlavně těchhle dat je hodně a těchhle není hodně, takže jako to, kterých dat je hodně, tohle do Kafky. A proč nepoužíváte stejné řešení na obě? Vlastně ta Kafka dělá, nebo jeden z těch rozdílů proti Zero MQ je, že Kafka to automaticky ukládá na ten disk, takže když něco zapíšeme do Kafky, nějakou zprávu, nějakou impresi, tak Kafka jako první co udělá, zapíše to na disk, a až potom to vlastně pošle dál, nějaká taková logika tam je. Takže výhoda toho potom je, a potom první výhoda je, že to může číst několik různých aplikací, které o sobě vůbec neví. Nemusí to číst ani jak ve chvíli, kdy ta událost byla vyprodukována, kdy nastala ta imprese, ale máme třeba toho Kamiho, což je teda aplikace, která nám přesouvá data z Kafky do HDFS. A my spouštíme nějak, já nevím, jednou za den nebo tak. Jo, ona prostě vezme a ta data vždycky za ten jeden den prostě přesune někam jinam. Jo, je to jenom další nějaký konzumer, nějaká aplikace, která čte ta data, a tím, že v té Kafce ta data jsou uložena, tak to můžeme udělat úplně jednoduše. Jo, ono to hodně zapadá do toho našeho flow. Proč používáte to za RMQ, který to neumí? Když teda
na ty doménové data, kde mě přijde to jako docela citlivý, jako já už to řeknu, když mě by zajímaly ty co jako, když se ztratí, tak je všechno hajzlu, když to, když se ztratí imprese za hodinu, tak maximálně to dostane zaplaceno. Jako. Jo, no ona, tu otázku, kterou spoložil, si už pokládáme taky, jako, ale jo, jako zásadní... Jo, tak je historicky prostě to... Zásadní problém je, že ta architektura za Zero NQ vznikla třeba o půl nebo o rok dřív, než vlastně jsme objevili Kafku. Takže důvod, proč jsme nepoužili Kafku, no tehdy jsme ani nevěděli. Jo, to je důvod. Rozumný důvod. A teď už si říkáme, že možná bysme tu Kafku, no, že jsme tu Kafku jako měli použít. Občas to tam jako padne, když tam řešíme další nějaký problém s synchronizací a tak. Základní pravidlo ITáka je nemnič věci, které fungují, nemění. No ale ono to zase, stejně bychom ty eventy někde museli mít uložené, protože z té Kafky jdou ty eventy, ty události vyšly čistě jenom sekvenčně. Jo, teď, když máme v Mongo, tak jsme schopni si třeba vytáhnout jenom události té dané kampaně třeba. Můžeme tam prostě položit dotaz. Zatímco z Kafky si to může přečíst akorát celého začátku. Jo, tak nemáš tam ještě za to. Zase to Mongo má tu nevýhodu, že to porušuje jakoby tu myšlenku CQRS, protože už to vlastně ukládáš jednou do databáze a tím pádem vlastně to nemá takový výkon. Ale u těch doménových dat to není takový problém. Těch je fakt, jsi říkal. Jedna za půl hodiny. No, to asi trošku víc. Myslím. No a co já jsem teda se o té Kafce jakoby četl, tak tam je velká výhoda, že on je to multimaster, takže ty skutečně jako můžeš zapisovat naraz na několik těch serverů, takže tím se výrazně zvýší ta propustnost. Jo. Ale zase jsem někde jako zaslechl, že velice jednoduše si dokážeš naběhnout kvůli konfiguraci, že on to tak jako úplně multimaster není. Myslím, že na Geekonu někdo říkal, že tam udělali takovou chybu, že nějak nechali to v defaultu a tam to znamená, že ona do té Kafky zapisuješ nevím, 10 sekund nebo nevím, jak dlouho, furt jakoby na jednoho mástra, pak switchneš jakoby na dalšího a pak na dalšího. Takže ve výsledku to neutilizuješ, protože ty vlastně jedeš jakoby takhle, jenom vlastně zapisuješ na X masteru, ale v čase vždycky jakoby jenom na jedno, že jo? Což jako ti propustnost nějak moc nezvýší, že to tam právě museli nějak tu strategii měnit, aby to začalo víc rozhazovat, aby prostě fakt skutečně to paralelizovalo na ty různý mastery. No, setkali jste se z něco. Jim právě přemýšlí, že se vám to přehazuje nebo ne. Ve chvíli, kdy máte dva servery a máte to replikovaný, tak to ještě asi takový problém není, ale ve chvíli, kdy opravdu řešíš jako tu propustnost a máš jich 24 kvůli tomu, aby se ti zvedla ta propustnost, tak už to začíná být aktuální. A ty, když tam teda posíláš ta data do té Kafky, tak jinak každá ta partitiona má nějakého svého lídra. Jo, takže když máš třeba replikaci nastavenou na 3, tak to znamená, že ta jedna partitiona, ta část jako těch dat, tak je teda uložená, je zpracovávána na 3 různých teda těch Kafka brokerech, na těch různých serverech, ale vždycky je jenom jeden lídr. Mm-hmm. A ty s ním se jako bavíš, jenom s ním. Takže ať už čteš nebo zapisuješ, tak se bavíš jako s tím jedním lídrem a ty ostatní tě jako nezajímají. A oni jako nevíš jako z pohledu toho klienta. A to, kam to zapisuješ, to si můžeš řešit ty. To je vloženě na tobě, nebo je to, že tam máš mezi tím nějaký jakoby mezikus, nějakou knihovnu té Kafky, která to rozhoduje? Ono to závisí na tom, jakého klienta používáš. My teda máme jako Node.js, takže používáme nějakého klienta v Node.js, kterého jsme na začátku nebyli moc značení, nebo já jsem nebyl, ale nakonec nějak jako funguje. Měli jsme tam nějaký pull request taky, my jsme tam opravovali, ale už to začalo nějak jako fungovat docela dobře. A nakonec tím problémy nejsou. A potom máme ještě nějakého jobového klienta, ten je v podstatě oficiální, toho napsal přímo ten LinkedIn. Takže to ti zrovna nabízí ten klient, to se může jako lišit. Ale každý klient by měl nabízet to, že jsi schopný tam říct, do jaké partition se to má poslat. Jo, buď přímo číslem, nebo tam zadáš nějakou funkci, která má na vstupu tu zprávu a na výstupu prostě, no, prostě typická, tady tohle. Jo, takže typické řešení je, že ty řekneš, tady je nějaký klíč té zprávy, třeba nějaké request ID, nebo může to být customer ID, nebo něco takového, on vezme, zahašuje to do nějakého čísla teda, no, vytvoří to prostě nějaké číslo, udělá modulo počet partitionů, takže když máme 24 partitionů, uděláme modulo jako celé číselný zbytek 24, jo. Jo, vy máte teda takže, dvě, jako dva už... servery, které jsou replikovány navzájem, To znamená synchronně, takže to vlastně běží jako jeden jakoby výkonový jako jeden počítač s high availability. Už to možná docvaklo, že to nebyla žádný magický přepínátko, ale spíš jde o to, jak byla zvolená ta hashovací funkce, jak dalece vlastně distribuovala, že ona měla velkou schodu na jednoho lídra. To je možný, no. Tam
Když vám začne docházet výkon jednoho počítače, tak to vlastně rozdělíte, akorát, že pak už nemůžete mít jako 3, musíte mít nejméně 4, protože že pak vlastně máte dvojnásobný výkon, že budou vždycky 2. Jenom pak, když ti ten jeden systém chcípne, tak už nemáš dostatečný výkon. Takže vlastně v tu chvíli najednou musíš mít, jo, to je problém toho, dokud to ten server stíhá, tak to stačí takováhle kombinace, jakmile už to nestíhá, nestačí přidat jeden navíc. Protože v případě výpadku neutáhne, ale potom potřebuješ 3 nebo 4 ty skupiny, aby v případě výpadku jednoho si se dostal na třetinu, jako o třetinu nižší výkon nebo o čtvrtinu nižší výkon. Což je jako, potom už ty počty rostou najednou jako mnohem rychleji, než dokud to stíhá jeden server. A u té Kafky, vy jste si tam na něco jako naběhli, nebo z tvého pohledu je to použití bezproblémový, jakože ve chvíli, kdy chci nějakou piju s velkým prostě propustností, tak šáhnu po Kafce. No, my jsme, jako to řešení funguje dobře, dokud jako funguje, dokud něco nespadne. My jsme teď měli dost problémů, a nejenom my, když jsme to nějak tak četli, tak víc lidí měli nějaké podobné problémy třeba se Zookeeperem, protože Kafka teda používá Zookeeper. Jo, kdo to nezná, to je nějaká distribuovaná databáze, která má nějaká primitiva, jako když chceš třeba volit právě toho lídra, taková to nějak... Zookeeper je pro konfiguraci serveru. No, typicky. Třeba v Dockeru. Takže tam se ukládá prostě nějaké konfigurace, tam ukládá konfigurace a jdou tam hodili nějaké hooky, jako když se teda změní ta konfigurace Zookeeperu, tak se o tom dozví ten člověk, teda ta aplikace nějaká. A což jako je v teorii jako fajn, ale v praxi jsou s tím občas jako problémy, že ta Kafka třeba jako, že tam vypadá nic prostě spojení. Oni tak jako píšou někde různý na forech, že jako fakt se vyplatí mít dobrou síť, kde jako nejsou žádné problémy, kde není nějaká náhlá latence. A když zrovna teda nějak to spojení vypadne, tak potom ta Kafka začne blbnout. No. Takže s tímhle tím jsme měli i my problémy a typické řešení, jako co jsme našli a co jsme taky nakonec udělali, pomohlo to zvýš jako Zookeeper timeout, jako, takže si v konfigu našel všechno, co obsahovalo slovo Zookeeper timeout a dal to na dvojnásobek a začalo to fungovat. To je jako, že když děláš něco v cloudu nebo v clusteru, tak je to prostě tak, že máš jasně 20-30 výpadků, že to prostě tomu se nevyhneš. Těch 10 výpadků prvních uděláš ve vývoji a pak ti zbyde prostě těch 10-20 výpadků ostrým provozu. No to prostě tak je. A vždycky se ti stane, že prostě někde něco zblázní, vypadne to. A teď je důležitý, aby z každý toho výpadku si se jako člověk poučil, jo? Aby prostě ho to zanalyzoval a udělal, aby už nikde nemohl nastat. Jo? Takže ve skutečnosti vlastně každý výpadek té služby nebo části služby je dobrý, protože si objevil další ten jeden dílek toho výpadku. No to je jako logaritmicky. Takže ti nehrozí, že až budeš mít dvakrát tolik klientů, že ti tahle ta chyba nastane. Jako, jo. Nastane ti nějaká jiná, ale ne to. Jo. Třeba my jsme měli situaci, jsme měli výpadek, takže jeden člověk spravoval a 5 lidí zvedalo telefony a omlouvalo se klientům. Jako. No a u toho, teda, když ten Zookeeper si teda myslel, že ten lídr vypadl, hádám teda, už máte 2, tak si myslel o tom jednom, že vypadl. Takže začal přesměrovat všechno jakoby na toho druhého. Takže jste měli 2 lídry. No my jsme měli ten problém, že ta Kafka se na toho Zookeepera nedokázala připojit, podle toho, co jsme jako zjistili. A my jsme jako moc nezjistili úplně tu příčinu proč, ale naštěstí teda pomohlo zvýšit ty timeouty a to fungovat. Pak už jsme to úplně moc extra jako neřešili a... No jestli se ty timeouty dali jenom 2x tolik, tak při tom, až ten systém se zatíží 2x tolik, tak vám to nastane znovu. Já jsem to nebylo zatížení. To bylo někdy v čase, kdy zrovna jako nebylo to pod nějakým nátlakem. Těm výpadkům se prostě nevyhneš a důležitý je prostě, jak prodloužili se timeout, prostě udělat to, aby už to příště nenastalo. A od té doby už se stejná situace nenastala, takže tohle teorie... Vy jste neměli výpadek? Nenastal tenhle konkrétní problém. Tak. Mě by to úplně překvapilo, že byste byli třeba jako půl roku úplně bez výpadku. Tam je důležitý, aby člověk na to dokázal zareagovat sám, aby ten systém se případně zotavil, aby na to nepřišel klient, jako, aby, ale prostě ty výpadky jsou nevyhnutelné. Dobrý. A ještě možná jedna věc u té Kafky, to myslím, že tady nepadlo, že ta Kafka vlastně, ona má předem danou historii, že jo? Kolik si vlastně v sobě drží, ne? Že ona potom začne vlastně přepisovat si ty starý data, takže vlastně ona nedrží plnou historii, ale jenom nějaký časový sek nazpátek. Ono záleží na tom, jak si to nakonfiguruješ, můžeš si nakonfigurovat, jestli drží jako 100 let data a pak už je jako jen tak jako nesmaže, ale jinak není to dělané právě jako nějaký, aby třeba nebylo by úplně rozumné to použít jako event store, protože to není úplně dělané na to, aby tam ta data, která v té Kafce jsou, byla nekonečně dlouho. Technicky to asi jde, je to prostě nastavit, že jako retence se tam tomu říká, aby byla 100 let a nebo 1 terabyte a potom jde to teda nastavit dvěma způsoby, buď jako časem, chovávají si tam jako
data za posledních pár dnů, anebo právě co, kolik ty zprávy zabírají místa, takže můžeš tam nakonfigurovat jako, no tak jako když to bude zabírat víc než 100 giga, tak už začni ty staré zprávy mazat. Mm-hmm. Co s čím jsme měli teda vlastně vtipnou historku, no. Co nejlepší. No, to jako obecně jako všechny chyby, které jsme jako udělali během tady tohohle vývoje, tak to byly nějaké naprosté kravené. Já, když jsem si tak říkal, jaké chyby bych tady jako řekl, tak mě napadaly samé takovéhle blbosti. No a jedna z nich jako byla, že tam se právě nastavuje tato retence a ona se ještě nastavuje, aby to nebylo úplně extra čitelné, tak se nastavuje v bajtech. Jo, tak tam je nějaké nastavení té retence a je to fakt jako v bajtech. Člověk to tam musí vypsat, když chce nějaký gigabyte, tak nějaké číslo, které má, já nevím, 9 nebo 12, teda jako číslice. Ještě si, že to není v bytech. No a samozřejmě Lukášek to jako nastavoval a místo toho, aby tam nastavil nějakých 100 GB, tak tam nastavil 100 MB. No, nějaký takový prostě šílený rozdíl. Ty nevíš, kolik nul má gigabyte. No, když jsem to po druhé potom viděl, jsem tu chybu hledal, tak jsem se to všiml. Ale většinou to bývá v době, to je pokusn, to nevadí, tam můžu dát cokoliv a pak už se k tomu člověk nevrátí. No, jak se to projevovalo? No, projevovalo se to úplně šíleně, jako, protože když tam máš jako 100 MB, a my jsme tam rvali třeba 20 MB za sekundu dál, jako, tak jako v podstatě ta Kafka má nějaký cyklus, jakože to třeba každou minutu testuje, jestli už nemá stará data, takže ona každou minutu v podstatě smazala všechna data, která jsme tam jako dali. Jo, já myslím, že každých 6 vteřin a fungovalo to dobře do té doby, dokud se ty systémy nezatížily. No přesně tak. Protože pak už nedrželi tu linii s tím primárním databázovým systémem, no toto. Takže se opozdili o tu dobu a byli úplně mimo. No ale přesně to se dostalo. Produkci? Cože? Dostalo se to do produkce? Ne, to bylo ještě před produkcí, naštěstí. Ale stalo se jinak přesně tohleto, že jako to už bylo v té Samze, která ta data četla a ona jako fungovala dobře, když právě stíhala číst, jako jo. Ale my jsme dělali zrovna právě tehdy performance testy nějaké, takže jsme tam rvali dát úplně co nejvíc, jako chtěli jsme to právě přetížit a teď jako najednou tak Samza, která ty zprávy četla, tak přečetla polovinu dát. Jo, protože ta Kafka jí to mazala pod rukama, jako jo. A my jsme úplně nevěděli proč. A nejhorší bylo, že vedle jsme pustili nějakého jiného konzumera. Jo, ten byl rychlej. Ten byl rychlej, že? On to stíhal lepší. Takže my se díváme na tu Samzu, která prostě jako přečte polovinu dat. Vedle jako máme toho konzolového konzumera, který přečte úplně všechno, úplně v pohodě. A ten na palici to je to řešit. A pak se ozývá takový to, ta Kafka, nebo Samza je úplně na nic. No přesně, že jo. To je takový to typický, to už jsem možná říkal, programátor jak nadává na toho, ježiš, který kreten. A pak najednou ticho. To konečně ten kód pochopil. Tak a teď teda oslým můstkem jsme u Samzy. Co tam řeší ta Samza? Proč jako rovnou to z té Kafky nečtete nějak aplikačně a rovnou to nespracováváte? A nebudujete si třeba ty view, že jo, jak jsme se bavili v minulém díle. Takže Samza je teda nějaký framework, který nám umožňuje ta data z Kafky číst a nějak zpracovat. Je to něco podobného, já se vždycky pletu, buď Storm nebo Spark, je to něco podobného jako tohle. Spark myslím, když jsem to hledal. No, je to myslím něco podobného jako Spark, já se vyřeju aplikace furt pletu. A no, co nám to řeší? Jednak je to teda napsané v Javě, což jako, trošku se nám to nelíbilo, ale na druhou stranu tam ty knihovny pro tu Kafku jsou prostě nejlepší, protože je to přímo od LinkedInu. Ta Samza je teda taky přímo od LinkedInu, takže je to spolu se spojené. Takže řeší nám to, že strašně snadno jsme schopni teda číst ty zprávy z Kafky a ta Samza teda typicky zase to dál zapisuje do Kafky. Takže ona je to teda, potom když to spustíme, tak ta Samza běží, čte ty zprávy z Kafky, něco s nima dělá. Takže máme třeba nějaký job, který vyhazuje duplikace. Jo, třeba typicky někdo dvakrát klikne na tu videoreklamu, což vyprodukuje dvě úplně stejné události a my nechceme ten klik třeba počítat jako dva kliky, takže musíme vyhodit, jo, musíme odstranit tu duplikaci. Jo, takže to třeba dělá ta Samza. Jo, takže běží to, čte to ty zprávy z Kafky a vyhazuje duplikace a zapisuje to zase do Kafky nějakého jiného kanálu. Takže máme nějaký kanál s impresemi a s unikátními impresemi. Jo, a to zase čte další Samza, teda s ním zase něco dělá a tak dále dokola. Zároveň ono to běží nad Hadoopem, z toho jsme taky teda na začátku nebyli nadšení, protože Hadoop nás jako nikdo neznal. Jo, takže my, když jsme instalovali všechno tady tohleto, tak kromě Zookeeperu, který byl jako navíc, tak jsme tady instalovali Kafku, Zookeeper a teď, abychom spustili Samzu, tak jsme museli nainstalovat Hadoop. A to je takový... To potom ty zvlášť konfigurace distribuovaných systémů je na palici, vždycky.
Takže z toho jsme jako nebyli úplně nadšení, ale tak jako nějak jsme to jako zvládli, nainstalovali jsme to a už jsme to tam mohli spustit. No a díky toho můžeme tu Samzu spustit, můžeme jít na to naškálovat. Jo, v Hadoopu je nějaký pojem kontejner, takže můžeme spustit zase tu Samzu v několika různých kontejnerech. A teď, když máme odvíslo se od počtu partitionů v té Kafce, v tom Kafka kanálu, protože jedna partitiona v Kafce může být čtená v podstatě jenom jedním, ne, když máš ten Kafka kanál, který má 24 partitionů, tak můžeš mít až 24 různých jako konzumů, 24 různých aplikací, které to čtou. Mm-hmm. Jako, když už máš 25, tak už jako, ten už nemá jakoby, co dělat, může chyst něco, co už to někdo jiný, no, nebo nedělá nic. No a ta Samza nám tohle umožňuje jednoduše nastavit konfiguračně, že prostě napíšeme 24, tím se v Hadoopu ta Samza spustí ve 24 různých kontejnerech a zase to může být na 24 různých serverech, takže tímhle tím se to úplně jednoduše škáluje. Hmm. Takže tohle to bylo vlastně automaticky pořešené, plus teda bylo to zase od toho LinkedInu, to byla asi jeden z hlavních důvodů, proč jsme to použili, proč jsme nepoužili třeba ten Spark, že bylo to spolu svázané, LinkedIn to používá, bylo to prostě všechny tutoriály, které na to byly, tak byly s tím, že Samza používá Kafku a tak, takže to bylo nejdůležitější na použití. A používá to prostě LinkedIn tak, takže je jasné, že to prostě bude fungovat, že to bude spolu komunikovat dobře. No plus tam ještě to psali jako výhodu oproti tomu Sparku, že se tam nějak řeší lokální stav jinak. Je klasika, my třeba třeba když je odstraňování těch duplikací, tak standardně můžeš mít, no, potřebuješ se někde pamatovat, jaké zprávy už si viděl. Hmm. Jo, abys mohl teda vyhodit mě tu, která už tam byla dvakrát. Tak už si to můžeš ukládat v paměti, což jako můžeš, ale potom, když restartneš tu aplikaci, tak o ta data přijdeš. Hmm. Takže jde o to, kam to ukládat jenom. No, takže můžeš použít prostě nějakou databázi, něco jako Redis nebo něco takového, tam to ukládat. No a Samza to teda řeší trochu jinak. Ona má nějakou interní key value store, do které se to můžeš ukládat. A Samza tu key value store automaticky zálohuje zase do Kafky. Ja, takže když ta key value store něco změníš, tak Samza vyprodukuje zprávu do Kafky o tady té změně. A když potom restartuješ tu Kafku, tak ten key value store je schopný vlastně inicializuje se právě z toho Kafka kanálu. Takže pádem po restartu nepřijdeš o změny. Když to slyším, máte vlastní servery nebo to máte někde, já to používáte? My když jsme to zkoušeli, někdy vlastně před rokem a půl jsme začali a testovali jsme celé tady tohleto flow, tak jsme byli v cloudu. Protože, kde? V Amazonu? Byli jsme na Joventu, protože... Čem? Jovent. To je, oni vyvíjí snad Node.js právě. Jo. A my jsme tam nějak už byli, už jsme tam měli nějaké servery právě pro to Node.js, ale my jsme to nějak nepoužívali, pak jsme teda tam testovali tady tyhle ty věci, tu Kafku a tak. A ono to bylo dobré, když jsme potřebovali prostě přidat rychle nějaký server, tak jsme jako přidali, že když jsme už ho nepotřebovali, tak jsme ho odebrali, tak to bylo super. A jednoduše jsme to mohli prostě zničit a nastartovat znovu, když bylo potřeba. Ale potom nějak šéf spočítal, že se to nevyplatí, takže jsme nakonec na vlastním hardwareu v Ostravě. On ještě člověk přistupuje k těm cloudovým službám jako tak, že to je jiný virtualizační řešení, tak pak vychází jakoby, třeba Amazon strašně draho. Ve chvíli, kdy člověk k tomu přistupuje, tak používá tu jejich infrastrukturu, tak to vychází potom docela relativně levně. To je trošku jiný téma. A pak samozřejmě taky to počítání, že ty servery koupíš server, ale zároveň si co používáš, tak vlastně platíš za tu dobu, než ho začneš skutečně používat. To je jiný téma trošku. No my jsme občas uvažovali, že bychom, že myslím, že ten Amazon ti tam nabízí na ten Hadoop, že to prostě... Oni právě mají hodně těch věcí zmanežovaných, no. Takže to mě jakoby by zajímalo, jako kdybyste to postavili nad službama Amazonu, protože on na ty data, nebo ty služby na to streamování těch událostí má taky manažovaný od nich, což najednou potom v tu chvíli, když člověk všechny ty problémy s tím řízením, jako tou zprávou, s tou distribucí, to vlastně řeší potom oni za tebe, jenom ty podstatě jenom máš tu kreditku a otáčíš těma penězma. No musíš to zapravit. No ale ve chvíli, kdy třeba potřebuješ pro programátora mít, tak jakoby už to znamená lecos, jako jo. Koukali jste na to, nebo ono tak, on to postupně přidává, jako před rokem, před dvěma ty služby nebyly, jako u Amazonu, jo. Třeba Hadoop tam je, ale potom spoustu těch streamingových služeb tam třeba vůbec nebylo, jako to jsou novinky docela relativní. A ty jsi taky psal, ne, že když jste to zkoušeli na nějakém provozu, že jste taky točili poměrně dost peněz za den, někde jsem to zaznamenal, tweet nebo něco podobného. No,
To bylo ještě na té cloudové infrastruktuře. Jo, kolik jste vletěli, nebo že jste vložili dost peněz? Jako nebylo to úplně, že by to byly nějaké miliony, ale jako my jsme tam měli v podstatě nějaké testovací stroje do té doby. Testovací, myslím, že to mělo, já nevím, 0,125 CPUčka, jako to ani jenom vyložení. Takové, že to byly dolary denně a najednou to byly jako třeba stovky dolarů denně nebo nějaká. Takže nebyly to nějaké velké částky. $100 denně, to platíme taky. Tak jsem asi zase přidal nějaký nuly, když jsem to četl. Já jsem přesto, že to bylo relativně dost. A hele, abychom teda ale si udělali celý ten obrázek, takže máme Kafku, do které jsou jeho primární data, z toho to čte ta Samza, ta ty data vlastně jenom překydává, transformuje a zase to dává zpátky do Kafky. Transformuje, čistí a zase to dává do té Kafky. To znamená, že zase generuje jenom další jakoby queue, fronty, věcí, které můžeš číst jenom postupně. Takže s tím se ještě musí udělat něco dalšího, aby to mohl dostat ten klient, protože co je výstupem, nějaký statistiky, reporty nebo... Tato kampaň dělala tolik impresí, tolik kliků a viděli tolik unikátních uživatelů a podobně. Takže tam nám chybí ten poslední kus a to je asi ten druid? To je náš druidíček, no. Už to je debilní název, druid. Je to zvláštní, že? To líbí, já jsem byl vždycky na historii, že jo, druidové byli... Já jsem hrál Pána prstenu za druida, vždycky jsem měl druida. V tomhle pohledu se mi to taky líbí, ale... Jak je mám, nevím, z toho nejsem nadšen, to je takový divný, používáme druida, jako, když to řekneš. Jo, takže je Druid IO. Druid IO. A program IO, jako můj blog, jo. Ale taky říkám programy, jo. No. Já jsem potom vymyslel lepší název, jako Programex, ale už to bylo, takže jsem to nechal. A okay, jo, takže potom to nakonec skončí v tom Druidu. Druid je teda databáze a... Druid je teda databáze a to už potom, dotazujeme, když generujeme nějaké reporty. Jo, takže je vlastně poslední Samza, který jako v té řadě je. Tak on zase čte ty zprávy z Kafky, že nějaké ty obohacené, vyčištěné, obohacené a posílá je do Druidu. Myslím, že dokonce přes nějaké normální HTTP REST API to prostě nějak pošle do Druidu. A toho Druidu se potom ptáme. No a Druid to je teda šílená machinérie, to tam trvalo tak nejdýl zprovoznit. Teď už to bude lepší. A já jsem se díval, že už docela dost updateli tu dokumentaci a spoustu kódu, už, jako, už tam nemá ani tolik bugů. Ale když jsme to teda před rokem jako začali testovat, tak to byl teda to byl porod, než jsme to jako rozběhli. Proč jste nepoužili SQL databázi? Na to, protože to je už v tom kroku posledním. Já myslím, že taky proto, že jsme s tím neměli úplně dobrou zkušenost s tím InfoBright. Chtěli jsme něco vlastně, co teda dobře škáluje, co teda má nějak řešené nějaké replikace, co je rychlé. A ještě nás vlastně trápili celou dobu unikáti. Jako počet unikátních lidí, kteří viděli danou reklamu. Hmm. To jako obecně není... To Kafka už řešila, nebo Kafka se Samza už řeší, ne? Takže... No moc neřeší. Jak by to měla řešit? Tak možná jiný problém teda, než řešení lidí. A ten problém teda, jakože když potřebuješ prostě ty unikáty spočítat, tak ono, když to chceš přesně, tak to není úplně jako jednoduché. Prostě seznam všech jako lidí, nějakých lidí, které to viděli, potom to teda potřebuješ v podstatě někde mít najednou nakonec a vyházet z toho zase duplikáty a zkoušet, kolik jich tam je. Protože jak mluvil tady Lukáš o těch duplikátech, co likviduje ten Samza job, tak to je duplikát jenom nějakým timeframe, že jo? No, známe za celou jakoby historii, jo? Ten dvojklik se ti odehraje, časově relativně na sebe kousek. Když to uniká, znamená, že tam prostě jakoby přišel před měsícem a teď, tak pořád je to jeden unikát, ale jako tohle je tak daleko od sebe v té frontě, že... No, přesně tak. Takže tohle bylo asi problém. To i vysvětluje, proč ne asi SQL, když taky by asi to dalo se. No, ale všechno jde, když se chce, takže... Je tam už jakoby ta výhoda, že ten výkon není takovej, nebo nutnej, že se tam dá dělat třeba jako participace podle, já nevím, typu klienta nebo podle nějakého jakoby klíče, že můžeš mít třeba 10 těch serverů, což je furt jako jednodušší a když to chcípne, tak to prostě obnovíš znovu z těch dát. Jako. Především, kde jsem skončil? U toho druidu. Jako. Jo, no asi s tím InfoBright tam byly nějaké problémy s tím, nebo teda ještě jsou, protože to používáme, že když se vygenerovává nějaký složitější report, tak tam je hromada nějakých joinů a ještě do toho ty unikáty, tak jako, že už to generuje třeba hodinu, jako ten report. Jo. Takže to jako není úplně dobré a toho jsme se chtěli zbavit. No a druid teda tady tyhle problémy vlastně měl řešit, plus, jak už jsem říkal, vytvořila to nějaká firma Metamarkets, která dělá přesně to, co děláme my, taky statistiky nad nějakým reklamním systémem. Takže se zdálo, že by to jako mohlo fungovat. No a druid teda je to slopcová databáze, to je ostatně ten InfoBright.
A no, má dobře vyřešené škálování, má dobře vyřešené replikace, všechny tyhle věci má dobře vyřešené. A na počítání vlastně těch unikátů používá teda, on neumí spočítat přesně. To tam vyloženě neumí, on umí jenom, má implementovaný algoritmus Hyperlocklock, který to jakoby odhaduje. No, takže odhaduje s nějakou odchylkou, tak ta odchylka je malá, třeba 1 nebo 2%, jo. Takže když těch unikátů bylo třeba milion, tak on ti řekne, že jich bylo 990 tisíc, jako jo, nebo ještě líp možná. Takže ta odchylka je tak malá, že to prostě jsi schopný použít. Navíc ten je počet unikátů, to je taková hodnota vycucána z prstu, protože jako, připojíš se tady na mobilu, potom doma, potom někde jinde, my tě započítáme třikrát, takže jako, když to má na výsledku 2% odchylka kvůli tomu algoritmu, tak to nevadí. To je jako počet mobilů v Čechách, víc než obyvatel. Což je úplně paradoxní, že vlastně kvůli takovému číslu, který je dost relativní, byste si museli držet fakt jako miliony řádků někde v relační tabulce a dělat kvůli tomu jako distinct select, jo, který je jako časově náročný. Yeah. A ten Hyperlocklock, ty to máš rozepsaný na blogu, tam je to docela pěkný, trofnu byste tady nějak jako ve zkratce jako popsat, jak to funguje, jestli to jde vůbec ve zkratce. Možná Hyperlocklock přímo ne, ale on existuje nějaký podobný algoritmus, který jako je jednodušší a který funguje, to je nějaký min, co se to jmenovalo, min value možná, nebo něco takového. A on fungoval tak, že on vezme vždycky ty hodnoty, které počítá a zhashuje, to je princip víceméně všech tady těch algoritmů, takže vezmeme nějakou hash, zase typicky nějakou číselnou. Tak on vezme celou tu množinu, kterou má počítat teda, z které počítá počet těch unikátů, každou hodnotu teda zhashuje a ten algoritmus si pamatuje, no spočítá minimum z toho. A jako ta základní minimální hodnotu, jo. Takže základní myšlenka jako je, že ještě když použijí dobrou hashovací funkci, takže by to mělo být rovnoměrně rozdělené ta čísla. Jakoby když máš množinu o velikosti 1, je tam jeden prvek, tak jakoby tak ten hash bude jakoby třeba 50. Kdyby ten hash to zhashoval na hodnotu od 0 do 100 a byla tam jedna hodnota, tak by to číslo bylo 50. Kdyby tam bylo dvě hodnoty, tak by to bylo třeba 33 a 66. Kdyby tam bylo 10 různých hodnot, takže by se to jako rovnoměrně rozdělilo na 10, 20, 30 až 90. Mm-hmm. Tak to je nějaký takový předpoklad, s kterým to pracuje. No a potom, když spočteš to minimum, tak z toho jsi schopný odhadnout počet těch unikátů. Už teď, jakoby, jak jsem to říkal, když spočteš, že minimální hodnota je 10, tak to odpovídá těm 10, že je to rozdělilo na 10, 20, 30, 40, 50, takže tam je 10 unikátních hodnot. Když zjistíš, že minimum je 50, tak je tam jedna hodnota podle toho, jak jsem to popisoval. Takže tohle je nějaká základní myšlenka tady těch algoritmů. A takhle pracují. A jde o to, jak vymyslet nějakou funkci. Jako to minimum bylo dostatečně bylo dobré, ale jsou funkce, které jsou jako ještě lepší. A ten Hyperlocklock používá, to už se vysvětluje vůbec, co to je. Ale když to číslo je v binárním zápise, tak to počítá počet nul v začátku. Takže 0,0,3, 0,0,1, 1,0, tak tam by byla, tak ten prefix by byl 2, že by měla délku 2. No a bere vlastně, nebere minimální hodnotu, ale bere délku nejdelšího prefixu 0. A prostě nějak experimentálně uvěřeno, je to lepší než minimum. Jak jsme se bavili o Hyperlocklocku, ten má jako výhodu v tom, že on se spočítá jako vektor a když máš vlastně ty unikáty spočítaný třeba za den nebo za měsíc a 5 měsíců v řadě, tak ty jsi schopný potom se číst ty vektory a máš spolehlivě jakoby ty unikátní uživatelé za 5 měsíců, což ale jinak nejsi schopný jako udělat. To mě přišlo právě úplně magický. No. To je na tom teda úplně zásadní, protože ten klasický problém je, že když spuštíš unikáty teda za sobotu a spuštíš unikáty za neděli, tak to nejsi schopný jako se číst. Že sobotu 1000, neděli 2000, nemůžeš říct, že no, tak za víkend bylo 3000 unikátů. Jo. Ale některé firmy to takhle dělají. Jako. Což je teda smutné, že jo? Mají dva servery a vezmu návštěvnost těch jednotlivých serverů, sečtou to a říkají, že mají tolik unikátů. Jo, takže ten algoritmus naštěstí umí teda to sjednocení těch množin. Že ty množiny můžeš sjednotit, ale to stejně schopný teda spočítat. Takže v podstatě jenom sjednotíš právě ty vektory podle nějakého algoritmu, který ještě jednoduchý, to myslím, že vezmeš jenom maxima, jako nějak poměrně jednoduše. A spočítaš z toho bez ztráty, to je to bezztrátové ještě, kromě jako té odchylky, která té 2%, to tam samozřejmě zůstává, ale nenarůstá. Ta odchylka už nenarůstá tím, jak se dělá to sjednocení. Takže díky toho právě ten Druid může dělat. To chci ještě vysvětlit, jak funguje Druid, co je jeho zásadní feature. Že v Druidu nikdy nejsou, jsou jenom agregovaná data.
Jo, on ten druid když si vznikl tak, že asi seděli nějaké kanceláře, nějací lidi jako my a říkali si, tak jak s těmi daty jako naložit. Jejich původní vize byla, že těch dat zase tak moc není, když se dobře zkomprimují, když se zagregují a když se zagregují. To jsou vlastně dvě zásadní věci. Takže oni tam přidali do toho druidu povinnou v podstatě agregaci. Agregace teda znamená, že nastaví se nějaká časová granularita, třeba jako hodina, typicky hodina, a potom pokud se stane nějaká jedna dostatečně stejná událost, takže když jako já jako stejný člověk přijdu na stejný web a zobrazí se mi stejná reklama a vlastně všechny tyhle ty informace jsou stejné, tak když tam přijdu dvakrát takhle, tak ve standardním SQL tu máme tak, že nám vzniknou dva řádky, které se vlastně liší jenom v čase. Ničem jiném se v zásadě neliší. Když tam přijdu desetkrát, tak by tam bylo 10 stejných řádků. Takže ta idea toho druidu je, že místo toho, aby tam bylo 10 stejných řádků, tak tam jako bude ten řádek jednou, akorát se v něj poznávám, že se stal 10krát. Takže to je vlastně to, co se tam děje. No a to samé se děje, aby se toto mohl dělat, tak všechny metriky, které tam jsou, tak musíš být schopný nějak jako sečíst. Což je jednoduché, když jsou třeba imprese, tak imprese sečteš, počet kliků sečteš. No ale počet unikátů už bys nemohl sečíst. Nemůžeš tam mít, že tuhle hodinu nebo tuhle minutu jsi měl 3 unikáty, tuhle 4 unikáty, tak to teda sečtu na 7, to nejde. Ale díky tomu, že můžu sčítat nebo udělat sjednocení těch vektorů toho hyperloglogu, tak on si vlastně v každém řádku, ten druid si ukládá ten vektor toho hyperloglogu a potom, když to agreguje, tak je může jednoduše sečíst. Takže ten druid je sice sloupcová databáze, není to relační, nemůžeš tam na to se ptát jakoby SQLkem. Máš tam jako, jak ten dotazovací jazyk vypadá zhruba? Ten základní dotazovací jazyk to je nějaký příšerný JSON, ale existují i nějaké překlady, nějaké kompilery z SQL do toho jejich jazyka, takže v zásadě jako můžeš použít SQL jako jazyk a něco ti to přeloží do toho jejich jazyka. My to vlastně nepoužíváme, my používáme přímo toho ten JSON. Minimálně protože v té době, kdy jsme to používali, tak tenhle překladač ještě ani neexistoval. Ale tam určitou podobnost, nejsou úplně dobrý. Já tam vidím určitou podobnost vlastně s těmi views, které máte v tom Mongu, jak jsme se bavili minulý díl, tak tohle to jsou zase už nějaké agregované reporty v tom druidu trošku jiný reprezentaci. A on má ještě nějaký jako sílu v tom, že on tam umí jednoduše dělat nějaký matematický výsledky, ne? Z toho, že třeba u toho Monga tam ty dotazy napříč, tam to není úplně jednoduchý. Jako standardně si můžeš definovat nějaké metriky, které on ještě předpočítává. Ty metriky jsou, že typicky, že ti bude třeba sčítat čísla, ale jako většinou potom chceš to sčítat čísla, nic jiného potom obyčejně nechceš. Takže seš potom, je to dělané na to, aby ses prostě rychle vyjel, třeba vyfiltroval počet impresí, no, počet něčeho, počet impresí nějaké kampaně, něčeho takového. Že umí to klasické filtry, umí to zgrupovat a takové věci, umí to posčítat teda to, co potřebuješ. Plus to má ještě nějaké další hezké algoritmy, jednak to má teda ten hyperloglog, což není úplně standardní, ale už se to dostává taky pomalu. Já vím, že někdy v době, kdy jsme začali koketovat s tím druidem, tak se to myslím dostalo do Redisu. S tím jsem taky umí pracovat. A určitě už i do dalších věcí. U nás zajímavá myšlenka, no. A to vlastně vy, to snad mám pocit Google, to dost rozšířil ten hyperloglog. Já už nevím, jestli ho vymyslel, ale potom oni ho nějak používali a museli ho nějak vylepšit docela dost ještě, aby šel nějak jako použít, protože tam bylo dost zásadní a aby to vlastně šlo vůbec takhle použít, tak ten vektor nesmí být moc velký. Musíš ho být schopný zkomprimovat prostě nějak na byty, ani ne na kilobyte ideálně, na desítky bytů třeba. Což se jako jim povedlo nějak rozumně. A má ještě... Takže teoreticky, když by mě za hodinu tam přišlo milion unikátů, tak jak bude vypadat ten vektor? To bude relativně jako malý, to fakt to dokážu zkomprimovat na malý údaj, nebo je to odvislý od těch počtů unikátů nakonec? Od počtu unikátů, to záleží na tom ještě, jaký nějaký ten, úplně ta základní verze, ta nějaká nekomprimovaná, tak ta není závislá, tam má prostě pevně daný vektor, který je nějak jako velký. Jo, tak a tam je úplně jedno, jako kolik unikátů tam přišlo, to je jako jedno. Ale potom jsou nějaké kongresní metody, které jako spolehají třeba na to, nebo které očekávají, že když ten vektor je třeba pro tu jednu hodinu, takže jako nebude úplně plný. Takže oni se spolehají na to, že bude jako víceméně prázdný. Že víceméně nuly a že tam nebudou jedničky třeba v tom binárním vektoru, v bitovém vektoru. A tak potom záleží na tom, jak je to plné, jak je to distribuované, jestli jsou všechny na začátku, nebo jestli to rozházeme všude možně, tam už to může být hrozně velké. A jinak to závisí na nastavení, jak se to nastavíš, jak moc velkou chceš přesnost, kolik očekáváš těch unikátů, a pak se to může lišit
jako ta základní verze třeba od kilobajtu až po gigabajtu, když jako chceš. Ale stačí. Já myslím, že říkají, že ta základní verze, co teď používají, mají nějaké má 4 kilobajty, mám pocit, a to je před tou komprimací. Jo, takže když tam je třeba fakt jako málo těch unikátů za nějaký ten časový interval, tak se to fakt jako zkomprimuje na hodně málo. A nějaké fakt desítky bajtů jako máš. Takže to je v pohodě. A potom tam je teda ještě, umí to nějaký algoritmus histogramu. Umí to nějaký zase aproximace histogramu, díky kterého jsi schopný třeba zjistit takové věci, jako je medián nějaké hodnoty. Jo, což taky není úplně jednoduché, protože standardně, když jsi medián, tak musíš hledat čísla vzít, řadit je a vzít to uprostřed, že jsi jako distribuovaný na světě, když to máš ta data na 20 různých serverech, tak jako není to úplně jako jednoduché. Takže tady je zase nějaká aproximace toho, která funguje, to je zase nějaký inkrementální algoritmus, stačí si tam ukládat nějaký, a tam to asi není vektor, tam je to něco jiné, ale nějakou strukturu si ukládáš, kterou jsi schopný zase nějak jako sjednocovat, a tím pádem můžeš mít zase u každého řádku uložený akorát část toho histogramu. Potom, když seš třeba data za ten celý den, tak nejdřív ten histogram jako nějak sjednotíš do nějakého jednoho, do nějaké té jedné struktury a z ní zase vypočteš hromadu zajímavých hodnot, jako jaký byl medián, jaký byl nějaký percentil 90 a kolik zhruba bylo hodnot v interval odsud až sem. A takové věci, které úplně jednoduše taky nespočítáš. My jsme to chtěli použít, ještě jsme to nepoužili, právě na progres videa třeba. Jo, když máme takový ten video server a přehrává se ta video reklama, tak ten player je schopný třeba každou sekundu poslat request, abychom my zjistili, kdy ten uživatel přestal hrát. No, jasně. A jako co s těmi daty chceš dělat, jako, jak tam přichází hromada takovýchhle věcí, takže jsme na to chtěli použít nějak ten histogram. Potom bychom třeba byli schopni říct, no, jak většina lidí jako odešla. Po 20 minutách. V milisekundách. V obě chvíli by to neskipnou obyčejně. Jasně. Já u té reklamy je to. Ty reklamy je to přesně, no. Ale my podivu, občas jsou dobrý, že to člověk dokouká. Jako podivu máme vlastně tak 90% máme nějaký počet impresí a 90% z toho jsou full views, že to viděli fakt jako celé, my jsme na to koupili. 90%. Že to je divné, no. A oni to používá nějaký německý klient teď a oni tam nemají ten skip button. Takže uživatel to nemůže skipnout. Tak oni, když jsou krátký, ale mi to jako přijde docela dobrý, že někdy, když je ta reklama dobrá, jako, že každý má rád reklamu, když je na to, co zrovna hledá. Jako. A tak když ta reklama je jako pěkná, tak ji člověk občas dokouká, no, tak třeba na YouTube. To je jeden důvod, proč jsem používal dlouho ještě iPad jedničku, protože tam na YouTube nebyly ty reklamy. Jako. Takže pro děti třeba, no, ale teď už tam na té jedničce nejde, tam ta aplikace, co tam měli, už ji dezablovali. Nejde přehrávat. Tak. Ty jsi ještě myslím psal, že ten druid je čistě v paměti, nebo jak ne, to tam s tím lidem? To byla jejich původní vize. Úplně ten první verze druidu byla, že všechny data budou v paměti, protože si spočítali, že se jim to tam nějakým způsobem vleze, když to zkomprimují, když to zangregují, že se jim to tam vleze. No ale postupem času asi teda oni zjistili, že to jako... Nevím, jestli nevleze, ale že je to k ničemu hlavně. Jako, představ si, že v paměti máš 5 let stará data, která nikdo ani nechce, jako, jako k čemu je dobré je tam vůbec mít. Takže oni to upravili tak, aby ta data mohla být, aby tam nemusela být v paměti, aby třeba byla jenom na disku. Takže potom to jde nastavit tak, že třeba máš nějaké servery, které servirují nějaká aktuální data, třeba 3 měsíce stará. Jo, je 90% dotazů nebo ještě víc jde prostě na nějaká aktuální data, která nejsou starší než 3 měsíce. Jo, takže můžeš mít část serveru toho druidu, ty servery jsou vyčleněny jenom pro tato data. A to můžou být prostě rychlé servery a ty můžou mít třeba všechna ta data za ty 3 měsíce můžou mít právě v paměti. Potom je to všechno super rychle. A zbytek, ta část to nikoho nezajímá, stačí 3 měsíce, to může být na nějakých serverech už jako úplně slabší, kde není tolik paměti a bude se to dotahovat z disku. Bude to pomalejší, ale... Ale zase tam nebude tolik lidí, kteří se na to ptají, takže vůči to relativně pořád může být dost rychlý. Právě, my třeba to v UIčku, když tam máme tu administraci, tak my tam, jako když jdeš do přehledu kampaní, tak už tam samozřejmě zobrazujeme i nějaké statistiky. Jo, a my tam teď máme, myslím, snad za aktuální den, měli jsme tam aktuální, nebo posledních 30 dnů, nebo aktuální měsíc, jedno z toho. Jo, a to jsou tím pádem úplně nejčastější požadavky, protože ty jdou, aniž bys jako aktivně chtěl. Jo, teď samozřejmě můžeš jít a vygenerovat si report za poslední 2 roky, ale už jenom prostě, když procházíš tím naším UIčkem, tak tam zobrazujeme nějaká data by default. A to jsou nejčastější požadavky. Takže nejčastější požadavky jsou prostě dej mi data za poslední měsíc. Bude to zem data, která nejsou starší než měsíc.
Ještě v jednom z těch tvých článků si popisoval, že máte vlastně nějakou jako real-time databázi a batch databázi. Můžeš... Jo? Já si myslím, že to bylo spíš vlastně takový jako myšlenkový posun. To ještě neváte. To původně vlastně ty jsi nám popisoval Lambda architekturu a z toho vlastně se vycházel jakoby kappa architektura. Jo? To se liší právě v tom, že u té Lambdy máš v podstatě ty algoritmy napsané dvakrát. Jedna, která počítá přesně a pomalu, a druhá, která počítá nepřesně, ale rychle. Což má velkou nevýhodu v té části. To, že by dneska už máte jenom jako jednu tu hlavní databázi, kde to děláte všechno. Myslím, že ta Lambda vlastně nikdy nebyla. Spíš jde o to, jako, že jste se přes ní jenom přenesli myšlenkově a rovnou jste zašli s tou kapou, což je tenhle ten setup, který popisuješ. De facto, ale ta Lambda architektura je vlastně obsažena jako v tom Droidu. De facto. Jo, ale spíš mě zajímalo jakoby prakticky, jak to máte, jo. Takže v podstatě vypušováte jenom ten Droid, který to dává nepřesně v úzovkách, dostatečně přesně pro vás. Takže vlastně tu batchovou, která to spočítá přesně, vlastně vůbec nepotřebuje. My potřebujeme, třeba když se teda stane, že se něco rozbije. Jo, problém je, my standardně teda to flow teda vypadá tak, že teda nastane imprese, ta se dostane do kavky, přestane si do kavky a tak dále a potom doteče do Droidu, který si to už teda nějak zpracovává. Tam jsou ještě nějak rozdělené nějaké nody, nějaký historický nod a real-time nod. Real-time nod zpracovává data třeba za aktuální den, v historických nodech ti už nic nespracovávají, ti jenom servírují data. Vlastně ještě důležité, že ten Droid je immutable databáze, tam se nic nedá změnit. Standardně ale to celé přespracovat znova. Jo, to má výhodu samozřejmě, ale má to i nevýhody. A teď jako je blbé, když se něco pokazí, třeba no když prostě do toho Droidu dostaneme špatná data, nebo máme nějaký výpadek a přijdeme o hodinu dát nebo něco takového, tak je tam musíme dostat znova. Tak od toho máme teda víceméně tu kappa architekturu, že máme vedle, v kavce máme ještě alternativní topik, takže máme topik, kde tečou imprese a potom máme nějaký topik, který máme recovery impression, něco takového. Když potřebujeme opravit data, tak to teče vlastně úplně stejně, akorát ty kafka kanály se jmenují jinak. To je celé, jo? Jinak zase my totiž máme zálohu těch dat ještě normálně v souborech. Takže když vlastně přijde ta imprese, tak my to jednak pošle do kavky a jednak to uložíme do souboru. Takže máme v těch souborech, máme ještě tam nespracovaná data, to jsou dva původní nespracovaná data. No my tohle data vezmeme, naházíme to do kavky, necháme to projít celou Samzou a potom to musíme dostat do toho Droidu znova. No a na to využíváme tu jeho batch část, protože oni ještě napsali zase nějaké MapReduce joby pro Hadoop. Takže my vlastně dostaneme ta data do HDFS a necháme tady to na ten MapReduce job, ať už se s ním pohraje, on může prostě napsat, stačí mu zadat cestu, hele, tady máš ty soubory, tady máš ta data, on to vezme a vyskládá z toho ty nové segmenty pro Droid a pošle to Droidu. Takže my to používáme na tohle, ale vlastně tak, jak by se to teoreticky správně mělo používat, je, že bys tady tuto opravu měl dělat jakoby pořád, aby měl jistotu, že ta data třeba, aby měl jistotu, že ta data jsou správně. Protože tady je tam větev, která je nepřesná, ale jako nepřesná. Jako, ale vám to stačí. Jako to tam bude chyba třeba promila, nebo ani to ne, když to občas kontrolujeme, jak to většinou jako sedí, nebo to nesedí o dvě imprese a to jako koho to zajímá, že jo. A navíc by skoro možná bylo horší, kdyby se těm klientům jako měnila data pod rukama, jo? Že, jako, že jeden den tam vidí milion impresí a druhý den tam vidí milion impresí a jednu. Jo? Takže to jako je skoro horší. Myslím, že by z toho nikdo nevšiml. No, to by se zdivilo, už jsou jako případy, kdy jako volali takhle lidi. Já to, jak jsem asi říkal, tak my tam máme třeba limity na kampaně, jakože ta kampaň nebo ten banner se má zobrazit právě třeba milionkrát. Jo, ale ono to překročí. A... No a to je problém, jako klienti volají, jako, proč tam je ta jedna imprese navíc. Jako? A nebo je tam 999,998 impresí a už to třeba už jsme to stopili. Ono to možná souvisí i s cenou, ne? Že ty řekneš, že za to zaplatíš maximálně 10 000 a přijde ti faktura na 10 000 jedna koruna. Tak no. To se furt dá řešit, takže prostě tu impresi jednu zaplatíte vy, jako jo. Ne, protože to ve skutečnosti jsou tak malý jako čísla, no, že než platit programátora, který to dá dohromady, tak těch 200 korun měsíčně zaplatíš ty, jako jo. To máme občas účetnictví, že nám tam chybí 5 halířů, my nemůžeme přijít na to proč. A já bych je klidně zaplatil 100krát, jako, kdyby mi dal 100 korun za to místo 5 halířů, ale ne, musíme dohledat 5 halířů. No tak to je účetnictví, protože pak zjistíš, že ti tam faliruje milion. A na začátku byl půl. To právě, že ne, nám schází 5 halířů. Jako. Dobře, hele, tak to byla hezká tečka, myslím si, že tenhle díl jsme přetáhli asi tak 2krát časově. takže asi se rozloučíme a Lukáš ještě možná na závěr, jestli si chceš udělat nějaký promo, určitě hledáte, tak koho? Na sebe dej kontakt.
Samozřejmě hledáme. Primárně hledáme Node.js programátory, takže pokud jste Node.js programátor někde z okolí Opavy, Ostravy, tak už se k nám teda hlaste. A v podstatě i když nejste Node.js programátor, já mám pocit, že za poslední rok a půl, když jsme někoho vzali, tak to stejně nebyl člověk, který by programoval někdy v Node.js. To je těžké někoho najít, kdo už teda programoval. Takže bereme i ostatní, co neumí Node.js. Ale umí přemýšlet. Hlavně tě umí přemýšlet a hlavně tě umí programovat. Takže kontakt na tebe. Kontakt na mě nemůže být pod videem? Může být pod videem. Bude show notes, takže kdo máte zájem, tak tam bude kontakt na Lukáše. Nebo lukáš@havrlant.cz. Podařilo se mi koupit svůj vlastní domén. Tak jo. Já bych ještě chtěl vás poprosit všechny, abyste nám dali zpětnou vazbu o tom, co se vám líbí, co se vám nelíbí. A určitě nám dejte vědět, že jste ty videa viděli, že se vám to líbilo, abychom měli zase chuť dělat to dál. Takže díky a ahoj. Ahoj. Čau.